Ahojte lidi, vítám vás u dalšího videa a dneska tady jsem já a dneska tady nejsem sám a jsem tady s Cookieskem. Ano, čus. A dneska budeme hrát, jak se jmenuje tato hra? Prostě je to anime, jo? Budeme dělat, že to je anime. Takže anime UVU. Co? Ne? Ale jo, jako... Máš 500 milionů, ok. Tohle hru jsem ne, takže tyhle hru jsem zkušenej. 600 coinů, to je Jsme už trapný. zkoušeli. To je trapný, já chci nějakého panáčka. A víš, že už nemůžeš žádného panáčka. Už máš všechny? Jo. Tenhle nejlepší, toho máme, to jsem získal já. On je nejlepší z nich. Nechám si Ne, my zatím... dva. Tak my dva, no. Počkej, já ti chci něco ukázat. To jsou Dáme moje story. To jsou panáčky. Ale já chci dát, co mám dát? Mám dát play? A co mám dát? Máš dát tady to? Story, jo? No. Počkej, já chci Madaru. Počkej. Tady. Okay, já už to mám skoro dohraný. A já chci Madaru. Tak budeš mít Madaru. Počkej. Tak. A tady, ne, tady není Madava. Tady jo. What the fuck? Dobře, tak jdeme na to. Kámo, to je ten, jak se jmenuje? Naruto pejsek. Ne, to není Naruto pejsek, to je ten. Co tam? Chroma se jmenuje. Ty vole. Hej, uklidni na to. Ty píšelo. Ty jsi za něho hrál? Ne, nehrál. Je to Znamená to, že ještě neměl. Proč vždycky dostane, když dám tenhle útok? Nevím. A to je na to dobré. Není, já jsem lepší. No tohle. Dá. Bum, bum, bum. Co dál? Umřeš. Yes. KO. Vyhrál A jsem. myslím, že tady to nebyl ten, který... Map? Proč jsi dal map? Protože nevím, jestli to je... You know happy Správná. love give it feel like. Počkej. Já chci si dát jinýho panáčka. Hej. Já chci na autopeska? Ne, na autopeska ne. On jako vypadá dobře, Ahoj, ale... to. Zase super. Ty vole. Já chci toho. Super toho. To on je nejlepší z našich. On vypadá, on má možná tady napsáno, že má málo jako že damage. Má damage jako to, ale on je mega dobrý. Ale mám mega sílu. Já vím. A to lidi na tohle. To je prostě útok. No a tam ten je ještě lepší. To ještě ukážu lidem. A potřebuji 180, aby se použil. Slyším to lidi. Ale... Co? What the fuck? Tak cítím. Já chci do toho. Prostě ne. Pardon. Tak tady to znamená, že to můžete naštvat, ale to udělám. Nech mě šikanuje lidi. Nice. Když se naštval, tak jsem dostanu tardy ode mě. Tak sem. Na mě mlátí, to je šikana. Bum. KO. Co mám dát? Co? Šikanátora. Takže Martin je taky šikanátor. Co to je? To je nějaký kámoš, ne? Mám tě poslat do esuby? Pošlu do esuby. Jo, pošlu. Lidi, mám tě poslat do esuby, jo? Dejte like. Poslat do esuby. Hej! Pojďme. Letím za tebou. Nevím, proč vítám, ale to půjde tak. No! Vago. Hej, někam! Boom! KO! Nice. Tato hra je velmi jednoduchá.
Je to hnusný? Jsi prase. Oj. Jako já vím, že se má po sprajtu krkat, jo, ale... Do videu se to nadělá. Jo. A teď já úplně budu. Takže než si dám kolu, protože mě kola víc chutná jak sprite, takže... A musíš tam mít furt ty pusa, ale vypít to. To je dobrý, co? Já to necítím ten sprite, nastívím tu kolu. Proč vždycky já? Já jsem dal ten Sprite první a pak tu kolu. A proč lidi, já vám něco řeknu. Já si dám někdy první, si dám to, co mi chutná. A když si dám to, co mi moc nechutná, tak to prostě necítím. Já jsem si dal ten taky, co mi chutná víc. Sprite mi chutná víc. Spíš škola, ale tak dobře. Jako možná až na ty kolu můžeš pít, ale já ne. Ty budeš tlustej. Přibere, když budeš pít. A já nechci přibrat, takže já nebudu. Já ale přibereš, budeš tlustej jak chlíbek. Nechci. To je úplně to nejlepší. A aspoň tě někdo stačí, jak jsem ten. Kdyby... On mi dotrvat ani nepotřebuje pěsty. Protože on si jenom tak dostane a hned spadne. Prostě... Jako jo, ale možná Rugonovi. Jo, Rugonovi hlavně. Ale mi to udělali. To udělal. A spadl? Jo, spadl. Protože spadíme, protože máme kamaráda, se jmenuje Ruben. Jo, máme jednoho. A on prostě můj bratranec, Míša, ho prostě strčil. Teda Lakýsek. Počkat. To je jedno. ale stejně můžu říct jeho jméno, pravý jméno, protože on má na čenu jeho pravý jméno. On se jmenuje Michal, on tam má napsáno Michal Patšaj, takže můžu to říct. No tak klidně. Ale můžete mu říkat, můžete mu říkat Míša nebo Lakýsek. Dejte mi víc odběratelů. A kolik máš odběratelů vlastně ty? Řekněme to. O 35 míň. Řekněme to. O 35 míň, jak on. Takže máš nějakých 5. Víš, kolik mám? 40. 49. 39. Ne, 47. Už. Mu dali 7. A má, na jednom videu máš 1000 hlednutí a to 500 lajků. Já bych to chtěl oběhat, já myslím, že dostal víc odběratelů, protože já mám na to všechny. Já ne. Já pravý to jo. Já jsem možná dostal hodně odběratelů za to. Ale nevím, jestli se chce oběhat. Lidi, tohle video asi nedokončím. Ukončíme. Víš proč? No. Ty lidi to nebudu bavit. Víš proč? Proč? Protože furt vyhrávám. Takže lidi, tohle by mohlo všechno zbyt dnešního videa. Jo. Mám, že to video. Natočíme ještě jedno video, takže těšíte se Bang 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 a... Čus! Co? Co bych mohl tak říct máme vás rádi. Máme vás rádi. Jo. Takže Čus. Takže bye bye. Čus, bus, autobus. Bye bye.